Čus, jsem Šufrýka a dneska už vidíme se z Minecraftu s dalšího Tycoonu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme SCP Tycoon, jednoduše já prostě to nemůžu vyslovovat. Jde v podstatě o to, že pokud znáte SCPčka Containment, tak dneska to bude o nich. Budeme dneska dělat svůj vlastní Tycoon, budeme si dělat svůj vlastní laboratoř, ve který tyhle ty SCPčka budeme právě nějak jako se snažit udržet, aby nám získali prachy a nějak to prostě budeme muset udělat. Já osobně teda rádi vůbec nechápu, jak to bude fungovat. O! Uvidíme. Hele, já jsem zelený, jsi modrej, koukám. A máme tady nějakýho týpka. Jo, jasně, kámo, za každý XP si můžeš koupit prostě nějaký zbraně. Ale já teďko tady mám teda na začátek, mám Power Hammer. To bylo pěkně. A vůbec teďko nevím teda jako reálně, jak si máš koupit teda první svůj vlastní dropper? Jo, mám to. Jak? Ježišmarja, po mně jde tady cápek. Počkej, nebyl nějaký research, to je free. Za tisícovku tady jsou, tady si kupuješ jakoby v podstatě v té čestce ty věci, chápu to dobře? Ano, chápeš to dobře. No ale, kde máš si brát první prachy? Ty jako první prachy máš prostě získat pár z těch monster, který tady občas jsou? Já už tady nějaký... Když si tam toho všimneš, tak tam máš vlastně jako první předmět, který je free. No, ten jsem dal, ale to se mi nic nestalo, víš? Musíš shift kliknout. Aha, no tak já se na to ještě v rychlosti kouknu, jestli Martin takhle bude mít víc peněz. Jo! Tak to je hustý dropper! Kámo, animovaný dropper jsme ještě nikdy takhle neměli. A díky tomu, že tam naháníš ty SCPčka, tak dostáváš XPčka. Nice, tak já jsem myslel, že ho mám spíš zabít, víš, ty SCPčka. Hele, nechci nic říkat, ale za mnou jich teda teďko běží teda hafo. Jo, už běžej do tý... nice. Už jsem je tam trošičku nahdal, takže super. Nice. XP, děkuji. No, takže asi tak lidi, koukneme se dneska na ten Tycoon, doufám, že se ten Tycoon bude líbit. A já jsem na to hrozně zvědavý, teďko tady s těma monstrama. A jo, hoďte určitě like pro dalšího like Tycoon pořádnej. Takže když tady bude prostě 800 likeů, pak to bude parádička. Hele, další dva tam hodím. Jeden, druhej, hned za mnou už další. Kámo, další tři! Dobrý. Tak, teď otázka, kde jsou, kamarádi? Já si musím už koupit nějaký další upgrade, já už můžu ten... Ty je tam skoro všechny naháníš. No, já vůbec nevím jak, jako prostě, už mám 22 lahviček, takže už já si... Já jich bude 14. Já si můžu koupit ten revolver, ale ten revolver možná se i vykašlu a koupím si rovnou tu biogunu. Jako, to bude podle mě daleko lepší, si myslím, si koupit jako něco lepšího. Takže... No, to asi bude, no. Kámo, ale já, třeba jako na Fera, já jsem se nikdy v životě nevyznal nějak extra v těch SCPčkách, já vím, že lidi některý prostě třeba co natáčí ohledně toho věci, jak se v tom vyznají, že tamhle ten je takovej a tamhle ten makovej, no prostě chápem se, že každý má nějaký schopnosti. No jasný, a já úplně, no. WTF, prostě nevím, jaká příšera. Tak to beru já prostě, jakože jsme to prostě příšery z laboratoří. Když tak tam můžete napsat do komentářů lidi, co tak, jaký SCPčko umí třeba, nebo... No tak v tomhle tom asi jako někteří lidi prostě znají ten celkový lore a dokážu se vyznat v té vikině, která tam je, proto. Právě, hele, já už mám biogunu. Ta je za kolik? Za 32. Wow. Tak to je pár hodin hustě. No prostě sem přišli. Já mám 12 tisíc. Jsem přišli. Kámo, já mám 12 tisíc peněz. What? Double item pickup jsem si koupil. Můžeš si ten double item pickup koupit víckrát? Nemůžeš, to je celkem škoda. Jo, oni si to ošetřili, no. Koupil jsem rovnou i lap frame. A za 15 tisíc znám potom teda další věc. Pak tady jsou teda za 2 tisíc jsem ho koupil. 3D braille si můžu koupit. Trošičku nechápu, proč si mám kupovat sakra 3D braille. Za 25 tisíc. To bude spíš asi jako dropper. Na ty 3D braille. No jasně, ale i taky to taky trošičku jako... Si říkám WTF jako. No ale tak dobře. Víš co, potřebuješ přece zkoumat ty. Jo, takhle jako, že přes 3D braille budeš zkoumat příšerky, jo. To hezky no, tam padá, tak. Dobrý. Hele, kolik jich mám teď? Kámo, mám dalších 18, jo, prosím tě, jo. Tak, já se teď půjdu něco nalovit taky. Jo. Jo, už to jde po mně. No, tam, dobrý. Jako, mě se tady strašně... Kámo, já tady mám Yetiho! Nebo, já nevím, co to sakra je, ale vypadá to jako Yeti, víš?
tady toto, nebo jak Bigfoot možná. Ježišmarja. SCPčko na mě kašle, ono odešlo. Odešlo, prostě Martina to nechce. Martina to zabít nechce. A už to jde po mně. Nice. Paráda. Nice, okej, okay. 36 už mám, kámo. Zase. Chytil jsem ho. 36? Kdy jo. To se krát nabíráš? Já nevím, prostě tady beru. Já už beru ty 3D brýle, máš taky? Jo, teď je mám taky. Nice. Já si jenom vezmu tady chestplate. Hazmatovej. To tam, jo, počkej, ty si vlastně můžeš dát i na sebe, počkej, tak to bych si taky možná mohl vzít právě za ty SCPčka kontejnutý. 38 už mám, ježi, on jde jeden za mnou, jinak by the way, když ty to hitne, tak se na tý, na podlaze objeví krev. Což je celkem jakože zajímavý, takový jako detailíček. Jasný, no. Jo, tady máš hazmat suit, nice, tak já mám tu, já mám zatím helmu. A pomalu ta krev, koukám, že to se vytrací. To je celkem škoda, že tam nebude takhle díl. Vážně máme už 50 tisíc, proč mě přijde, že ten tycoon je strašně rychlej? Jako je rychlej, no. Já už teďko jsem mu dát, si zapnu to, aby bych dostával třikrát větší peníze. Já normálně zíram. pojďte za mnou, obludy jedny. Hezky vás tady dáme do cely, do naší laboratoře. A tady samozřejmě ty, doktoři. Ty máš i doktora? Nějakýho? Ne doktora jako doktora, ale víš co. Nevím, to je jedno. Tak po mně co jde. Ok, další hazmat suit, děkuji. Tak, za chvilku budu celý oděnej. Tak, tady máme týpka, možná tohle, možná Martin myslel, nevím. Nevím. Dobrý, pojďte za mnou, tak, super. Ten jeden z nich vypadal trošičku jako Demogorgon. Ten z... Víš, čeho myslím? Asi. Ze Stranger Things, ale okej. Okay. Jo, počkej, tak já možná koupím asi to, lap... Už to je dokonce laproof. Nějaký ty stěny a něco takového bych možná mohl koupit. Jinak koukám, co potom jako na konci můžem koupit, tak si je poslední věc a to je za 10 milionů, jo. Takže to... Jasný. Nebudem muset šetřit až do těch 25, děkuji za to. No a stále tam je ta desítka, no. O, jo, ale doufám, že to nebude zase tak jako hrozný, jo, tak těžký jako našetřit těch 10 milionů, no. No jasný, no. Pojď za mnou nějaký zmutovaný týpek, tam taky. Všichni jdou za mnou do hajzlu. Šup. Naskákejte tam. Já vždycky si stoupnu za ten pás a oni vždycky do toho pásu vždycky nalezou. Takže úplně taky nejjednodušší. Bum. 31 dalších mám. Děkuji. Tak, pojďte za mnou ještě další obludky. Prosím. Že mu dělá věca, no nedávají nějak extra damage. To tak nějak jako přišlo. Vlez tam, dobrý. Ach bože. OK, já si koupím další ten hazmaťácký suit. Už mám skoro celý, ještě potřebuji akorát nohavice nebo nožky a potřebuji nějakých necelých 20 tisíc na to, abych mohl koupit další upgrade, no možná už ani to ne. Ještě tisícovku. Pojď, dej tu tisícovku, dobře, mám 250 tisíc. Takže jsem efekt vidra. Tak, pojďte tady ke mně. Co ono to konkrétně dělá? Počkej, co já jsem to koupil, kámo? Já jsem ho nekoupil, OK. Šup, tohleto. Dobrá práce. Dobrý, koupil jsem si další nějaký SCP dropper jsem si koupil přímo. Takže by to mohlo teda konečně asi vydělávat více peněz a možná bych se mohl za chvilku dostat i na ten milion, no uvidíme. Pojď za mnou týpku, no pojď. Pojď za mnou. Počkej, moc se despavnul, kámo, radši. Radši se despavnul, než aby šel k tobě. No, jako takhle to vidím, jako já, no, radši já se mu nadivím. Budem. Hele, cože? bože. OK, nahoďte se tam všichni, děkuji, pane, pojďte. Šup, dobrý, gorila tam taky vlezla. A já To jsou dobrý prachy, co tady jedou. Jo, no, ty kráso, OK, tak to beru 4x item pick up speed beru, děkuji. Ty Martin, ty máš milionů už, jo? Já koupuju poslední ten.
Já už budu taky jako kupovat, už mám 600 táců znova. Já jsem si chvíli koupil ten item pickup, víš, protože ono čím rychleji to aha, víš, co je nejlepší? Já jsem si koupil ten item pickup a on mi nefunguje. Bez srandy. Bez srandy, on mi nefunguje, prostě tam nic, to tam nic nedělá. Kámo, neříkej mi, že mám zase já jako takový ten luck prostě. Je to možný. To fakt ne. Dobrý, tohle jsem tam trefil, tak no a já jdu teda koupit tak konečně už ten poslední upgrade za milion, dobrý, za milion už to mám koupený. A nějaký ty stěny by se taky hodily celkem jako, tak dobrý. Na poslední chvíli. Jako nebudu lhát. Co? Já už jsem na desíti. Ty jsi to dál? Počkej, co je tady nahoře ještě? Ty jsi to koupil všechno? Počkej, co je nahoře? Jo, koupil jsem všechno. Co? Já můžu koupit roof ještě maximálně, mám další milion. Mi přijde jaký zvláštní, že už takhle jsi to instantně koupil, ty kráso. Lab equipment. I vevnitř máš všechno? Jo, ale teď otázka jako co to má dělat. Ten roof access, viď? Ten roof access jsem už koupil. Jako já taky tě jako asi neřeknu jako co tam jako na tom accessu máš dělat. Maximálně jako co, my jsme se tam jakoby nějak s Martinem nekoukli na konci, jako když jsme to jako zapínali, co je vlastně cílem v téhletý hře, ale předpokládám, že cílem asi nejspíš jako bude to, abyste měli jakoby kompletně hotovou tuhletu laboratoř, jo. A jako nic víc asi jako, už tady jako asi nebude, jo, co si budem. Ale možná třeba jako něco nahoře bude, jo, za těch 25 mega, jak jsme to klasicky vždycky mívávali, jo. Přijde mi to jaký zvláštní. Já furt, kámo, nevím, jak si dal těch 10 milionů, prosím tě. Protože mi to jako nejde. Tak rychle. Měl by to teď atrakovat NPCčka ke mně? Jako fakt? No. Jako ale nic teda to nedělá. Ou. Je trošku jako divný, no. Jako kdyby mě aspoň fungovala tady ta jedna, ta třetí ruka, tak jako by to bylo v pohodě, viď. Ale mě už jako přestala fungovat, jako mi to tady jako nedává ty věci, jo. A hlavně je to tak pomalý, že dokonce i jeden ten dropper, ten už tam ty věci přestal dávat, jo. Tak trošičku jako nechápu, tím pádem jako přestávám mít jako tolik peněz, no. Počkej, já možná můžu tady ty věci aspoň pograbovat, no to by možná mohlo být fajn. Já nemám některé věci, můžu má takhle sebrat z toho konvejeru. Taky sám dobrý. Sám to z toho můžu sebrat, takže díky bohu za to aspoň. Protože aspoň ten poslední dropper tamečko ty věci bude dávat, díky bohu za to, tyjo. Aspoň že tak. Aspoň díky tomu teda jako budu dostávat nějaký prachy, no. Takže toho to můžu dát do háje. No, jako teda čekal jsem to jako trošku delší, no. Nečekal jsem, že to bude takhle rychlý. No. Prosím, ještě kousek, potřebuji jenom pár tisíc a budu mít ten milion, 10 milionů, pardon. Hele, 10 milionů, jo. Ukaž mi teda ten roof access, schválně, nahoře. Jako já už to tady mám koupený, já tady klikám, co můžu. Aha. Zapnul jsem to. Dal jsem start containment a nic se nedělá. Yes, will attract all NPCs to your base system. Power on off. A to předpokládám, že bude něco jako prostě ten konec? Ty tam máš dát 300 těch SCPček. Ježiši Maria. To je ono, kámo, ty to tam máš dát. A potom to bude fungovat, víš? OK. Jo, ale kámo, oni za mnou jdou? Jakoby oni mají jít za tebou přímo. Aha, jo, jasný. Martin byl zabit. Takže ty, když se vlastně postavíš, kámo, jdu pěkně za tebou, když se vlastně postavíš jakoby někde, ty krásu, kámo, jich tady je, kámo, ne, ne, jo, tak já jsem taky mrtvý za chvilku, yes, yes, skvělý, kámo, tak ty jsou jak silný, ti povím, kámo, já to tam normálně nahazuju prostě totálně, snažím se jich tam dát co nejvíc, ale je to teda, mě to teda přijde spíš jako šílený, já vůbec nedokážu, aha, Ježiška, ahoj kamaráde.
Nechci říkat, ale nevím, kde jsem to sakra nahrabal, ale mám 2 staky a 5. Sakra. Kolik máš ty? Já mám taky nějak tak 2 staky, no. Ty krása, no to musíme nějak dát. Čaj, napadajte tam všichni, super. Já vždycky to většinou dělám tak, že já je tam naženu, nebo naženu, já si je všechny vezmu k sobě a pak instantně vlezu do té mý laboratoře, jakože prostě do... tam jako kam přesně, jak je máš nahnat. A oni za mnou jdou, že jo, takže taky jako celkem jednoduchý. Už máte fakt vypadá jak Demogorgon, ty kráso. Běž tam, super. Pojď. Sakra, ještě. Ještě, mám 27, 56, sakra, rychle. Kousíček. Neříkej mi, že to nedám teďko. Ke mně pojď, pane. Pojďte ke mně. Napuťa, yes! Puťa. Máš to? Mám to. Mám 300, běžím nahoru. Tak schválně, co to udělá. Podle mě ti to dá, že máš, že jsi vyhrál. Bože, co jinýho by to dělalo? Dobře, já mám taky 300. Tak. Advanced oh. Martina Vivins, oh. Jo. Bring home the beacon. A všichni jdou ke mně. To fakt? Jo, všichni jdou dovnitř. Jo, já ten beacon zapnout nemůžu. No tak to je na prd. Čkej, no, já to zapnout nemůžu. Sakra. A jo, jdou všichni do toho. Koukám. Kámo, těch XPček už jedou. Ježišmarja. No pěkně teda, no. Jaj. Okay, už, no, mám, tak... už mám 5 staků. Ty bo... Taky okay. Pěkný, no. V tom případě, tohle je asi všechno z tohle tycoonu SCPčkovýho. Doufám, že se ten tycoon líbil, pokud ho dejte like a my se uvidíme ještě někdy příště u nějakého dalšího tycoonu, který sad nebude takhle krátkej. No chápem se. Tak zatím. Snad ne. Ahoj.